Ve středu 4. října čekalo Hlinecké Horses utkání s Havlíčkovým Brodem. První třetina utkání se nesla v naprosté režii domácích. Na začátku 5. minuty otevřel skóre dítě po souhře s Poskočilem a Pazorkem na 1-0. 6. až 7. minuta se nesla v duchu dvojnásobné přesilovky domácích a tu v 8. minutě využil při hře 5-4 Hron po ose Pazourek 2-0. V 16. minutě pikal Chvojka za setkání a soupeř se tak dostal do několika příležitostí. Seifer řešil hned 4 nebezpečné akce soupeře. Hosté nevyužili přesilovku, přesto skonzolidovali síly na ledě a hra se vyrovnala. Začátek druhé třetiny patřil rovněž domácím. Hron krásnou přihrávkou nalil na neobsazeného dítě mezi kruhy a ten tvrdou střelou z první rozezněl tyč, od které se puk odrazil do branky. Nedal Hanákovi šanci 3-0. V 29. minutě pikal na trestné lavici Pazourek za podražení. Bročtí sehráli zámek v přesilovce velice dobře a pálili ze všech pozic. Seifer 4 střely zlikvidoval, ale nakonec střela Homoly od modré čáry skončila v brance 3-1 a hosté využili přesilovou hru. Seifer čelil samostatnému úniku útočníka Havlíčkova Brodu, ale skvělým zákrokem podržel tým. Ve 32. minutě měli hosté 4minutovou početní výhodu při vyloučení Havla. Horses však dokázali dobře bránit a navíc dokázali i v oslabení potrestat chybu soupeře v rozehrávce, kterou vystihl Plachý a brankově dokončil Chvojka na 4-1. V začátku třetí třetiny měli Hlinečtí skvělou příležitost a pěknou přihrávku Pazourka proměnil přesnou střelou Beneš v jeho premiérovou branku v hlineckých barvách 5-1. Havlíčko Bročtí však dál bojovali. Ve 44. minutě profitovali ze skrumáže v brankovišti Seifera a po diskuzích rozhodčí uznal branku soupeři 5-2. Hra se přitvrdila. V 52. minutě domácí opět bránili v oslabení a soupeř se tlačil do útoku. Domácí zmobilizovali síly, v 55. minutě pálil Plachý a v 59. minutě proměnil jeho přihrávku Havel, který tvrdým příklepem propálil vše, co mu stálo v cestě 6-2. Už vše vypadalo jako jisté, nicméně v 59. minutě Silva dokázal snížit na 6-3. Ještě v 60. minutě rozhodčí vyloučil domácího hráče, hosté využili příležitost a zkusili hru 6-4. Ale Hron vystihl rozehrávku soupeře a spečetil další výhru hlineckého týmu 7-3.